Sny a obrazy. Dvě důležité věci v mém životě. Obrazy mi pomáhají vyjádřit to, co nejde dát do slov. A sny, jaké sny sníme, takový je náš svět, takovou vytváříme realitu. Proto pracuji jako arteterapeut. Ve své 17-leté praxi jsem měla tu čest pracovat s mnoha dětmi, které zažily domácí násilí. Hodně mě naučili o tom, jak zvládat těžké životní situace. Ale také mi ukázali, jak moc je potřebná odborná pomoc pro tyto děti. A proto jsem založila Lociku. Centrum Locika je první specializované centrum pro děti zažívající domácí násilí. Působíme v Praze a ve Středočeském kraji a již první den po otevření jsme měli plnou kapacitu. Což jenom ukazuje to, že odborné odhady, které hovoří o tom, že v České republice je okolo 40 000 dětí, které zažívají domácí násilí, se nepletou. Tyto služby jsou velmi potřebné a domníváme se, že Locika by měla vzniknout v každém kraji. Mým velkým snem je, aby každé dítě v České republice, které zažívá domácí násilí, včas dosáhlo na odbornou pomoc. K tomu, aby se tento sen stal realitou, ale potřebujeme i vás.